Takže čau všichni, dneska zítra z novýho videa a tím je, že jsem pryč, že nejsem doma, teď už budu bohužel odjíždět. Takže tak, bohužel jsem chtěla natáčet video venku, protože jsme dělali kaminy, ale můžu vás pozvat, za dva týdny budou nějaký lepší záběry, takový menší vlog, mezi tím budou normální videa. Já mám co třeba stavit svýho synoce, který na tom kanál nebude normálně, no bude někdy, Petr Máca. Ahoj. To je on. Takže, tak, já už tady budu za chvilku odjíždět, tak rychle natočím nějaký video. Co říct, no. Byli jsme teďka, jsem měl zabavený počítač, nemohl jsem, ale nemohl tam on, tak jsme šli hrát ven, do lesu všude. Jako fakt hezký to tam bylo. Já vám natočím, jak to vypadá z okna. Moc fajn. Takže tak. Takže já jsem si to užil, že natočím ještě nějaký kratší. Takže tak. Takže, tak se podívejte. Tak jsme byli v lesech, tamhle v dálce. Takže tak, abyste viděli, tady byli. Jsem prostě u sestry na návštěvě, no. To je jeho pokoj. Tady mám teda svůj noťas a mobil. Takže tady mám takhle hezky zahrádku. Jsou trošičku za Brnem, no. Takže bydli v Brně. Tady mají normálně bazény. Takže jdeme dál. No a tady mají naproti babičku s dědou. Vladí, pojď se na chvilku. Takže tak, no, nemluvíme si na vás. Tak jo, tak já se s váma loučím. Doufám, že to stačí. Ještě vydám druhý, kratší video. Tak jo, tak čau.